Povídky z jiné dimenze, každé pondělí večer v 7 hodin. Gladiátor. Povídka z jiné dimenze, kterou napsal spisovatel Petr Matějček. A pozor, na motivy skutečných událostí. Píše se rok 1968. Mezi SSSR a USA probíhá nevyhlášená studená válka. Obě mocnosti jsou v napětí a tak je jasné, že na území nepřítele vysílají stovky, ba tisíce tajných agentů. A jednoho takového amerického agenta, který se jmenoval Robert Corbett, chytila příčinu sovětská rozvědka GRU, postavila ho před soud, kde byl shledán vinným v plném rozsahu a odsouzen k trestu smrti za špionáž. Corbett byl převezen na Ukrajinu, protože v té době byla Ukrajina ještě pevnou součástí Sovětského svazu a tam umístěn do izolace na tajné základně, která sloužila jako výcvikové středisko specnazů, sovětských jednotek zvláštního určení, neboli sovětských komandos. Corbett měl být popraven 27. května roku 1968. Smířil se s tím. Nebyla by jen minimální šance, jak se svému osudu vyhnout, a tak v izolaci čekal na soudný den. Uvrhli ho do šeré, zatemněné kopky, která neměla žádná okna, a jídlo mu podávali v nepravidelný čas. Corbett, až byl zkušený a dobře cvičený agent, brzy ztratil pojem o tom, jaký je den. Nedopřáli mu souvislý spánek, stále ho budili a prováděli na něm všemožný psychický nátlak, který měli Sověti vypracovaný velmi, velmi dobře. Corbett byl však silné mentality a tak vše snášel s klidem a rozvahou. Po nějakém čase se dveře jeho vězení náhle otevřely a sovětský voják ho vyzval. Vstávej, špíno, jdeš k veliteli. Corbett jen přikývnul, nechal si zavázat oči a pak byl předveden před velitele 296. samostatného průzkumného praporu zvláštního určení plukovníka Alexandra Alexandroviče Terešenka. Terešenko začal s výslechem. Mluvil rusky a Corbett také rusky odpovídal, protože ruštinu ovládal dokonale. Byl přeci agentem, který operoval na sovětském území, čili znát řeč nepřítele byl základ jeho úspěchu. Mám pro tebe dobrou zprávu, Corbette, začal plukovník posměšně. Už jsi mrtvý. Jak to? Podíval se Corbett. Víš, kolikátého je? Jaké je datum? Corbett smutně zavrtěl hlavou. V izolaci ztratil pojem o čase a bral to jako svou ostudu. Špičkový agent by nikdy neměl ztratit pojem o čase. Je 3. června. Tvoje poprava proběhla, pokud se nepletu. Ledabyle nahlédl do složky, kterou měl na stole. 27. května. Takže už teď mluvím s mrtvolou. Zajímavé, reagoval Corbett.
Plukovník mlčel, ostrým zrakem pozoroval vězně a začal pánovitě vyťukávat svými prsty do dubového stolu pomalý rytmus. Bylo to depresivní a hrozivé, ale Corbett byl na podobné výslechy dobře připraven. Byl špičkový agent s bravurním výcvikem a tak to s ním nehnulo. Jak se ti líbilo v Sovětském svazu? Začal náhle plukovník přátelsky, avšak s nádechem sarkazmu. Hezká zem, řekl Corbett popravdě a v zápětí doplnil. Škoda jen toho režimu tady. Narážel tím na hluboký komunismus, který v SSSR v té době panoval. Plukovníkovi se náhle stáhly svaly na obličej. Dobrá nálada z něj vyprchala, jako když odklopíte papiňák, a pára z něj rychle zmizí v nenávratnu. Nemám čas na slovíčka, Corbette. Víš, proč ještě žiješ? Protože z tebe uděláme panáka. Co to je? Podíval se Američan. Plukovník se opět zasmál a dobrá nálada se mu začala vracet. Bylo u něj obvyklé, že střídal návaly pohody, nenávisti i zlosti, tak, jako když obracíte stránky knihy. Bylo to způsobené i tím, že pil hodně vodky, protože Rusové jsou vodkou odkojeni. Je jejich denním chlebem. Panák je naše hračka. Vysvětlím ti to jednoduše. Nacházíš se v tajném středisku jednotek zvláštního určení. Nazýváme se Spetsnaz, což dobře jako agent víš. A jako speciálové máme také speciální trénink. Použijeme tě k přípravě k boji. Budeš zápasit v aréně na život a na smrt. V reálném boji na život a na smrt. Tvým úkolem bude zabít našeho rozvědčíka. Když se ti to podaří, budeš žít do dalšího souboje. Když tě náš rozvědčík zabije, je to jedno. Zahrabeme tě v lese. Už jsi oficiálně stejně mrtvý. Parte už ti vystavili a pro americký svět máš někde dokonce i hrob. Corbett rychle pochopil, o co jde. Potřeboval ale upřesnění. A to mám vašeho rozvědčíka zabít? Nestačí jen zranit, vyřadit z boje? Plukovník se hlasitě rozesmál. Jako imperialistického agenta tě jistě, Corbette, vybavili daty a znalostmi. Jistě víš o naší zemi všechno, ale jak vidno, neznáš mentalitu našeho lidu, sovětského lidu, ruského lidu. Samozřejmě, že máš našeho chlapce zabít. To je přece princip boje na život a na smrt. Tady, ve Spetsnazu, si nehrajeme na vojáky. Tady vojáci jsme. Realističnost je součást našeho výcviku. Chápu, že vy, Američané, takový výcvik nemáte. Ale tady u nás to tak chodí. Takže vy v tréninku klidně necháte zemřít vašeho chlapce, kterého trénujete mnoho let, kterého znáte, který je něčí syn a zemře v simulovaném boji jen tak, pro trénink, pro nic? Rozhořčil se Corbett, protože mu to nedávalo smysl. Plukovník se rozchechtal zplna hrdla a pak se zvedl, došel ke skřínce, kterou otevřel, vyjmul litrovku vodky, přihnul si a budře Corbetta vyzval. Pojď se mnou, chlapče, vybereme ti přítele. Oči už si nemusí zavazovat šátkem. Odteď, to nech. Stejně odsud živý nevyjdeš. A pak plukovník přivedl Corbetta ke cvičišti psů. Bylo u něj spousta kotců a v těch štěkalo mnoho desítek psů. Je jich tu přes 200. Vyber si jednoho. Nabídl plukovník Corbettovi. Kterého chci? Ujišťoval se Corbett. Plukovník přikývl. Corbett začal procházet mezi kotci
A pak mu do oka padl jeden pes, který měl smutné oči a pohlížel na Corbetta vřele a soucitně. Corbettovi se zdálo, že se oba cítí jako vězni a že si budou rozumět. Toho, řekl Corbett a ukázal na psa. Charašo, brouknul plukovník spokojeně, vytáhl pistoli, namířil ji na psa a vystřelil. Pes úzkostlivě zavil, zhroutil se v bolestné křeči a během chvíle v kotci vyprchal jeho život. Corbett na to hleděl s úlekem. Pro boha, vždyť ten pes? Jeho výcvik stojí spoustu peněz, úsilí, toho všeho a je to váš služební pes a vy ho jen tak zabijete? Plukovník se spokojeně usmíval. Vítej v Sovětském svazu, Corbette. Chtěl jsem ti dát malou lekci, abys pochopil, až vstoupíš do arény, že to nebude žádná hra, žádná simulace. Budeš opravdu bojovat proti našemu chlapci na život a na smrt. A z arény vyleze jen jeden. Buď ty, nebo náš rozvědčík. Ano, takhle trénujeme. Jak jinak nasimulovat reálnou situaci boje, až se v ní naši chlapci ocitnou? Víš, Corbette, jsi pro nás cený proto, že tě učili imperialisté jinému způsobu boje a obrany, než který používáme my. A proto bude souboj našich chlapců s tebou pro nás poučný a podnětný. Má to však význam jenom a pouze, pokud to bude opravdové, žádná hra, žádná simulace. Opravdový boj muže proti muži. Boj na život a na smrt. A přesně tak se stalo. Robert Corbett nakonec v aréně absolvoval 18 zápasů. Ve 12 z nich své protivníky zabil, ve 4 případech těžce zmrzačil. V jednom případě bojoval úspěšně proti psům a ve svém 14. zápase ve speciální ultimátní výzvě bojoval dokonce proti přesile 2 protivníků. Ve všech těchto kláních vylezl z arény jako vítěz. Ve svém 19. zápase byl smrtelně zraněn a ať se ho sovětští lékaři snažili zachránit, protože byl pro specnaz ceným panákem, nepodařilo se jim to. Corbett zemřel 22. prosince roku 1968. Prodloužil si tak život s bojem v aréně o více než půl roku a stal se tak opravdovým novodobým gladiátorem.